Dobrý den, tady opět Martina. V tomto videu vám ráda ukážu další novinku ze Smart Notebooku 14. Jak jinak než pro matematiky a hlavně na druhý stupeň. Měli jste dříve problém ve Smart Notebooku se zápisem rovnic a dalších matematických výrazů? Pokud ano, tak určitě víte, že jste mohli použít pero a pomocí pera si nechat tento objekt změnit a rozpoznat pomocí rolovacího menu jako matematiku. S tím se buď souhlasili s tou změnou, nebo nesouhlasili. A takhle krásně se vám ten text změnil. Dnes ve Smart Notebooku 14 už máme možnost vložit si na stránku tabulku, díky které se nám tento text automaticky převede do matematicky rozpoznatelné podoby. Ikona, kterou budeme potřebovat, je ukrytá v horní liště pod ikonou doplňky, kde můžeme najít vložit rovnici. Když stiskneme toto tlačítko, tak tahle ta krásná tabulka už se nám automaticky vloží na plochu. No a my do ní můžeme napsat jakkoliv obtížný výraz. Automaticky, jak vidíte, už dochází k rozpoznání. Dokonce i když to bude lomený výraz, tak nám to všechno funguje. Pokud je rozpoznáno správně, tak můžeme zase použít fajfku na odškrtnutí, že všechno proběhlo v pořádku. Když ale chcete výraz ještě upravit, můžete zase použít logicky gumu a třeba změnit něco v čitateli a opravit. Vidíte, že já jsem si i dodělala lomenou čáru, takže je to opravdu velice šikovný nástroj, který vám umožní veškeré detaily doladit přesně tak, jak potřebujete. Tak a já už souhlasím teď se změnou a na interaktivní tabuli mám krásně zapsaný výraz. Ať tento matematický inkoust a nová ikonka v horní liště pro vkládání rovnice funguje i vám.